Ahoj, Kubo. No, tady je mi ten. On se stydí, on teďka nemá ty rifle, víš co, jako teď zastih hned v válkách, víš, tak on... Přesně. No. Chceš. To nevím, až ranej té hry. No, chybí mu to nějaké. No, kamaráde, ale tu sere, že já už víc nemám. Taky poslal mě do lékárny. Točíš to. Vidíš se? To mají děti rádi, když se takhle vidějí vždycky. No jo, vidíš se tam víc? Kdo to je? Jo, počkej, To je Míša. No, jak žvatla. A já. Už je to lepší? No jo, není. No, Maria. Ale víš to vždycky uklidí na ty 2 minuty, než to stačíš dát do té sedačky a vlastně do auta. Jak nastartuješ, tak spí. No, to je práce. To je dřina. No, to je dřina, viď? Když přijedeš domů, jak si nastartuj ICQ, já ti to pošlu. Jo. No to bude velký, ale No jo, dí. v klidu se to přetáhne. Je čas. Tyjo, je to srlo s tím mikrofonem. A prostě, víš co, od té doby, co mě to přeinstaloval, to furt nějaký rozmrdné. No jo, zima. No to mu nevadí. On kouká akorát v obličeji a prstíky, nic jiného.